Ke konci velikonočních svátků ožily Bolatice už třetím ročníkem farního plesu. Uzavíráme slavnostně, radostně oslavu velikonočních svátků. Pro nás, pro křesťané, platí to, že Velikonoce v podstatě slavíme od zeleného čtvrtku, kdy vzpomínáme na ustanovení Eucharistie, Velký pátek, kdy vzpomínáme Ježíšovou smrt, tichou Velké soboty i ta oslava Veliké noci, kdy Kristus stává z mrtvých. Tady to už je takové naše společenské doplnění této velikonoční radosti. Já bych chtěl strašně moc poděkovat naší římskokatolické farnosti za to, že se ujala pořadatelství takovýchto bálů právě v době Velikonoc, kdy po dlouhém půstu přichází zase takovéto veselí, a myslím si, že strašně moc lidí si našlo tady cestu na tento farní ples, je plně obsazený. Zástupci všech generací se tak sešli k příjemnému posezení, ale hlavně na parketě se tančilo téměř nepřetržitě. Je to takový ples, prostě trošku jiného rázu než normální ples, spíš tak trochu starší a takový decentnější. Já jsem velice spokojen, je to dobrá nálada a pokud to bude ještě někdy zopakovat, tak určitě se ještě dostavím znovu. Ten ples je vynikající, je to něco netradičního, co tady v Bolaticích je, že vlastně na Velikonoce pořádá zdejší farní úřad ples, který vlastně, když to vidíme v podání těch veřejností, že ti lidi se tady baví. Věřím, že se všichni budeme dobře bavit stejně jako v minulých letech. Páčil k odpočinku dala a své stepařské umění předvedla taneční skupina Mirka Spáčila. Obtížnost tohoto druhu tance si hosté mohli sami vyzkoušet. Na programu byla také bohatá tombola, jejíž lístky mohli ti zdatnější získat v taneční soutěži. Naše je bohatá, máme tam 113 cen. První cena to je myčka, pak druhá cena to je mikrovlnka, tuším, a takové úplně úžasné věci. Tady opravdu jménem celé naší farnosti chtěl bych poděkovat všem sponzorům za to, že tombola díky její štědrosti může být letos až tak bohatá. K poslechu a především k tanci hrál soubor Mistral a v banketce cymbálovka Háj. Z Bolatic Nikol Gábová,